Tak čau lidi, jsem tady na tom Brawl, protože nemohu chuť teďka na to, na Roblox moc, takže jdu na Brawl Stars. Jo. Nevím, koho si mám vzít na toho Rika, nebo jo, Rika. Si vezmu Rika na Rika. Možná bych mohl něco pušnout, tak já hodím třeba, nevím, já hodím na Counter. A jdu pušovat ty, co mám nejmíň. Takže dáme Master Trophies. Koho mám nejvíc? Překrásně. Dám Last Trophies. Okay. A já budu pušovat arenka. Já pušovat něco málo. Nebo něco málo pušnout. Nevím teda, jestli vůbec jako něco pušnout. OK, máme minu. A proti nám jsou nějaký bronz. Ježiši, já jsem dobrý debil. Dobrý, ta mina je úplně blbá. To jsou asi boty, kluku. Tipo? Ne. Máš problém, Rafa. Bye. Dobrý, já tady chodí hrozně lidí. Já mám vůbec jako málo času. Je tady všechno pušné. Když jsem to hodit takové jenom na běž. Zároveň. No. Tak těch bomb. No co to je? Vůbec. Tak jo. To hodím na to na věžičku. Ne, to hodně pomohlo. Dobrý, já jdu na... Šel. Aj, to se nevím vydodžovat. Jsem myslím, že půjde tam, ne? Aj. Nevadí. Tam Larry a Lori jsou hrozně těžké na push třeba. 27. Budu takhle... To jsem nechtěl. Dobrý, ale on jde po nich, protože po nich rozhodčí. Kamoši. To je právě děsná. To dávám jenom 1101. GG. Larry a Lori, nemůžu. Nejde. Au, to bolelo. Krutana, 2.0 dobře. Já to trošku nadamaguju. Dám 12 damage. Oh. Pro mě nejsou ani hráči, jsou pro mě boty. Jakože já mám na jedničce. Aj, dlouho se. Dostali damage. Dostali damage jako světí. Dobrý, oni dostávají, co?
Dobrý, já vám tam ten nepříjemný. Mě docela hodně hápat ty roboti. Let's go, ven. Máme jeden ven. Už 16 trofé, to je hodně. Ty lody a lody nejsou tak špatný, jako, ale tak dobrý. Jakoby, ani nejsou úplně v midu. To jsou takový nic moc, no, jako, to je nic moc ne, ale nejsou ani úplně mega good, ani úplně mega bad, ani něco, prostě mezi. Prostě bravlaři, no. Prostě 2 v 1, takzvaně. Okay. Ne, co se to stalo, uši? What the fuck? What the fuck? Teď je, prdele. Už teď je, mi tady na Mike, sprout vytrčit. Myslím, že to jdeš. To doufám. Ale mám damage. A ne, když to damage. 991 damage, jo. To GG, ne. Jakož on má jakoby 2 ataky, nebo jakoby ty zaboukne 2krát. To je to impuls. Dobrý. To je dobrý vlastně. Jakoby 2 v 1 ataku. Oh no. Teď jsem ztratil zbytečně náboje. Už je. Jako 5-10%. Ten sprout mě docela šlo. Dobré. Dobrý, že on má docela velký ráž. Já jsem chtěl na to sproutu. Dobrý, já spravdu, fakt nejsem vtipný. Ty nejsi vtipný, brácho. Jako vím, že si třeba myslí, že jsem vtipný, ale nejsem, ne? Sorry, ale ne. Ale nejsi vtipný, ani ten tady jakož není vtipný. Brácho. To, neštve i ten dynamit. I když do mě v bravku neštve, mají 50% na věži. 38% na věži. Jak vydodělat. Ale je hrozně damage. Tady je hrozně damage. Dobrý, mám 10, jo. 13 damage, to je dobrý. Dynamite, ulti. Na boty, vole. No dobré,
se zahlápek. Říkal jsem si, že budou vycházet videa z toho, že Steel Brainrot a Plants vs. Brainrot, ale Steel Brainrot, jelikož tam mám dobrý Brainrot, takže mi to stokrát a tedy. Takže jsem teďka nakoupil za to bravku. Já možná dodělám ty věž. Já dodělám ty věž. Let's go. Ven další ven, let's go. 17 trofé, to je dobrý. Já jsem to zaplnil spojit nabíječkou. Také to spojeme, no, s nabíječkou. Tak jo, teď se začínáme snažit. Co se mi děje, do prdele? Hoši, what the fuck? A už bude hrána. Budeme ve hře. Vole, bomby. Tak tady jede bomby, ten kód. Ten skin se mi... A já, je tady Clancy, jako větší špatný. Jestli Clancy dá ulti do věže, tak to je. Já potom budu pušovat i tady někoho na 20. Aha, kterým. Je zde. Teď je to zde. Zhedu. Jdou. Tady máme, která byla tady stípková, nevím. Protože ten Lorin, nebo co máme, nechodí i na věž. Tak má jenom vyložit jedna, víš. Už je to GG. Ty to trošku zdehne. Aha, jsou to. Tak povolám Lorina na pomoc. Dobrý. Můžeme naběh. Dobrý, ale to mě to poškodí. Jo, teď to mě možná zabije. Já jsem měl těsně od toho, bych cítil vše. Dobrý. Let's go, lidi, let's go. Máme další den. 3 wins. 5 wins. 18 trofej. Já nevím, nechci mít dlouhý videjko, ale jsem ho pušil na 3, nechci mít zase úplně dlouhý videa, takže budu rád, když dáte like a odběr a zatím čus.